Čau lidi, já jsem Eddie a já vás vítám u prvního videa a dneska tady máme Bed Wars. Hned za začátku bych chtěl říct, o čem to je. Je to vlastně o tom, že je to něco jako Annihilation, ale nemáme Nexusy, ale postele a mají jenom jeden život. Takže já jsem tady na čořící pozici, proto jsem tady uvítával, aby jsme pak dlouho nečekali, než to všechno nazbírám, protože tady čořím vlastně bronzy, za který se dá nakupovat základní věci, pak jsou železa, ke kterým se musí postavit cesta, a pak jsou goldy, které jsou na středu. Takže já teď toho nemám ještě dost, ještě potřebuji stack, aspoň potřebuji něco. No, já jsem se teďka rozhodoval, že já mám doma vlastně ještě jeden starý monitor, takže bych se ho zapil do počítače a přemýšlel jsem o sérii, kde by vlastně hráli třeba Annihilation a jmenovalo by se to Ask Annie. A vždycky, kdybych hrál Annihilation, tak bych, nebo Bed Wars, tak bych prostě tak bych prostě si řekl, jo, já nevím, dneska bude Ask, kdybych chránil třeba Nexus a odpovídal bych vám ve videu na otázky. Takže ten monitor si asi zapojím, nebo to budu já na mobil, a teď mám mobil opravně, takže asi těžko. Já ten monitor asi zapojím a budeme dělat takovýhle Ask. Napište mi, jestli vám to bude líbit, že prostě budu stát ze Sharpness a ze Strangema a budu dělat prostě Ask, a když na nás někdo půjde, tak je pobiju, protože budou mi hodně dobrý věci, jo? Tak mi napište, že to ne přímo Ask, ale tak jako něco na ten styl, prostě, že vám budu odpovědět na otázky. Teďka je to ještě taky hodně jako dopředu, když mám jo tak málo subscribů, ale nemyslím si, že by to muselo být zbytečný. Někteří šmejdíci už jsou na středíku. A tam je červený. Teďka minulou Bed Warsku mě zabil červený. No, mapa se mi jinak hodně líbí a já udělám pak jednu věc. Já dám screen na miniaturu. Pravděpodobně. A ještě ne, na to udělám nějaký dobrý pohled, třeba ze středu, to vychodí mají tady sobráno. Nebo třeba to 10 těch šmejdů. To nepotřebuju a tak je. To mě baví takhle nemít to jednička přehazovací věci v ruce. A vlastně ani nejím ani ruku, že jo. To je špatné. Tahle mapa se jmenuje Houses, nevím jak se čte, přímo hraju po druhý, to minulý video, co se nepovedlo, jsem mu taky hrál. A docela mě baví, jako je to super mapa, na to, že je to na SGčkách, tak je to dobrý. Ne, jako to nebylo myšlený, že SGčka jsou špatné, ale na to oni tady mají strašně krátce, to bylo myšlený. Je jako fakt super, to tady mají zařízený, zatím žádný bugy, jenomže tohle jde vykopat. Zkusím to. Nebudu to zkoušet, kašlu na to. A připadá mi úplně nesmyslný vlastně tady tohle. A je to meč, kde je vlastně level 1 a to je Sharpness 1, Sharpness 1, Unbreaking 1, level 2, Sharpness 2, Unbreaking 2 stojí o 2 víc, takže já si kupuju tenhle. Pak si vždycky koupím nejlepší armor a to je takhle Protection 3. A pak si koupím krompáč, tady tohle. A pak na střed. Opevněnou postel máme, to je v klidu. Jsem tady posunul tak níž, hezky, dobrý. O, zajímavý. No nic. Čau, kámo. Někdo po mně pálí, slyším. Ne! On mě nehytl, to je divný. Mrtvý. Zajímavý.
Nechápu. Třeba jsem byl nějak buglen nebo něco. Ono se stává, že jste bugy a nevíte o tom, to jo. Tak. Zatím se mi daří. Takže to se vám třeba o tom, že mi to nikdo nevyžíral nebo nic tak. Ale to je fakt dobrý hráč a má taky dobrou taktiku. Postaví hradby, opevní postel, jo? A potom se získá věci. Až to dostaví, ty hradby, a bude to nějak vypadat, tak to vyfotím s tím. Hop, 7. Tak já jsem F2. A jo, to stačí asi. Ok, můj Huga Jaga rituál. No pojď, hochu. Jako tady, aha, tady je víc patera, na každém se spavnuje jedno, jo. Tak to jo. Na to jsem nepřišel. Tak tohle jsem fakt nečekal vůbec. Ještě ten screen hodím jednou, protože tam teďka nikdo není. Lepší. Jo, aha, to je kámoš. Ne, tak nic dobrý, sebral to. Aspoň, že jsi z mého týmu. Tady to spavnuje železo, to je dobrý. Vy můžete brát i zároveň železo s tím. Select, jo. Ale zase lek, jo, že nás zničil, jo. Tolik, že už toho je. No, tak to budu muset už. Nevím, jestli mám koupit straničku a jít s tímhle mečem. Ale bych potřeboval v tom případě, počkat, stranička kolik? Stranička stojí, myslím, že 8. To je tak, a meč 7. Takže já bych potřeboval plus 3 ještě. 3 ještě potřebuju, takže 4 ještě. Ještě 4 a to máme 16 zibů třeba. 16 můžu jít. Aha. Co to má za KA, nebo nevím jestli KA, nebo tě obvinil, stejně to zabiju, takže arénu postavil Builder Clocky a natáčím točím. Jo, tady se tam co bude. 16 jsem říkal, že toho potřebuju. Pravděpodobně jo. Jo. Mám to dobře.
Já jdu teda vyrašovat žlutýho. Jednoho. Žlutýho. A nějaký jeden žlutý jde asi na nás, takže já to dělám úplně rychle, to bude rychle. Aha, no jenom 6, tady to mají levnější, tak to je super. Strange. A co ještě jsem chtěl tohle. No tady kámo, hej, zasloužíš si to. No, hele, tady. Halo, ty tady stavíš, tak si to vem. Konečně. Pojď to zabít, nevím, jestli je to tak lehké, no tak jen zabít. No a to myslíš, ne? Co nemám. Já jdu zabít aspoň. To bude sraničky. Třeba k nám. O, tak ne, ale byla to dobrá hra a jsme fajtili. Takže jo, takže já se s váma pro dnešek loučím, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like nebo koment a jestli tam ještě nemáte odběr, tak určitě dejte a čau.